Pustá města, omezená ekonomická aktivita, zavřené školy, opuštěná veřejná místa, přeplněné nemocnice, vyděšené obyvatelstvo. Katastrofický scénář? Ano i ne. To záleží na tom, zda přijde epidemie a jaká. V březnu 2009 se objevila nová chřipka a hned dobila planetu. Její rychlé šíření přinutilo k reakci vlády, zdravotní systémy i výzkumné ústavy. Po mnoho měsíců nový virus vyvolával otázky a média jim děsila veřejnost. H1N1 Budoucnost virů. Tohle je virus chřipky. Nedýchá, neumí se aktivně přemisťovat a bez hostitele se ani nerozmnoží. Aby přežil, musí nakazit nějakého živočicha. Například člověka. Po celou svou existenci se lidstvo bojí virových epidemií, které je čas od času zachvátí. Od neštovic přes spalničky až po AIDS nás viry provázejí a často i zabíjejí. L'Hôtel Dieu, nejstarší nemocnice v Paříži. Za dobu více než tisíc let tu bojovali s desítkami chřipkových pandemií, přičemž ve 20. století byly tři. Doktor Antoine Flao je epidemiolog. Chřipka je záludná choroba. Světová zdravotnická organizace WHO od roku 1947 tvrdí, že lidstvo nejvíce ohrožuje pandemie chřipky. Není to hrozba v tom smyslu, že bychom všichni zahynuli, ale že bude přicházet ve vlnách. Španělská chřipka H1N1 z roku 1918 byla nejzhoubnější. Tehdejší společnost doslova rozvrátila a zanechala za sebou možná 50, možná až 80 milionů mrtvých. Asijská chřipka H2N2 v roce 1957 a hongkongská chřipka H3N2 v roce 1968 už naštěstí díky rozvoji léčiv a očkování tolik obětí neměly. Přesto jich bylo několik milionů. Při pandemii může být zasaženo okolo 50% lidstva. V současném globalizovaném světě se nové kmeny chřipky snadno šíří. Po H1N1, H2N2, H3N2 se objevil H1N1 nového typu. Poprvé byl určen 25. dubna 2009. Začínáme dnes s neklidňující zprávou o objevení nového viru chřipky. Hrozba, hrůza a podobná slova se objevují v novinách prodávaných narychlo v ulicích Mexika. Školy, stadiony a muzea jsou zavřené a byla zrušena všechna velká veřejná shromáždění. Obavy z epidemie prasečí chřipky se šíří zemí. Abychom se o tomto viru dozvěděli více, navštívíme místo, kde se proti zhoubným následkům viru bojuje už déle než 120 let. Pasteurův ústav. Tady žil a pracoval člověk, který objevil virus vstekliny, objevil metodu jejího léčení a v praxi uplatnil očkování oslabenou vakcínou. Tady byla zřízena první specializovaná nemocnice pro infekční choroby. A tímto mikroskopem byl poprvé pozorován virus HIV. Nanometr, miliardtina metru, to je měrná jednotka pro virus. Je možno jej pozorovat pouze pomocí elektronového mikroskopu. Virus chřipky měří asi 150 nanometrů, ani ne jednu miliontinu metru. Je těžko si představit, že takovýto mikroskopický organismus může během několika týdnů ovládnout svět. A přesto nám to znovu dokázal nový virus chřipky typu A,
který se od sezónní chřipky liší a je přibližně stejně nakažlivý, to znamená poměrně hodně. Imunoložka Marie Lisa Gužonová říká, že jde o novotvar. Tento podtyp viru H1N1 se od ostatních původců chřipky liší natolik, že je pro lidský imunitní systém zcela novým mikroorganismem, se kterým se ještě nikdy nesetkal. Zjednodušeně je složení virů chřipky následující. V ně je virový obal obsahující bílkoviny, které jsou nástrojem infekce. Obsahuje molekuly H, tedy hemaglutinin, který je důležitý pro průnik viru do buňky, a N, neuraminidázu, což je enzym, který odštěpí virus z povrchu infikované buňky. Uprostřed je genetický materiál. Ribonukleová kyselina RNA ve formě 8 segmentů má na starosti reprodukci viru. Naše evoluce a vývoj virů probíhají souběžně. Viry potřebují hostitelskou buňku, aby přežili a množili se, a to je důvod, proč se vyvíjejí spolu s námi. Hostitelem může být člověk. Během několika hodin svého života se virus snadno přemisťuje vzdušnou cestou pomocí mikroskopických kapének, které vylučují nakažené osoby, když mluví, kašlou či kýchají. Chřipkový virus se tak dostává do našich dýchacích cest, do nosu, krku, průdušek, řidčej také přímo do plic. Podle zdravotního stavu hostitele je virulence neboli nakažlivost viru silnější či slabší. Když se virus dostane dovnitř těla, musí ještě proniknout do buněk, aby se mohl množit. Buňky mají na svém povrchu receptory sialové kyseliny. Bílkovina H viru se spojí s kyselinou sialovou buňky a umožní proniknutí. Virus obrátí mechanismus buňky ve svůj prospěch. Po vpádu vytvoří enzymy, aby uvolnil segmenty RNA. Ty proniknou do jádra buňky, kde se namnoží. Když se segmenty RNA namnoží, vystoupí z jádra. Virus ovlivní enzymy buňky tak, že vytvoří obal nového viru. Nové viry, takzvané viriony, se pohybují směrem k povrchu, kde vypučí z membrány. Jsou však pokryty kyselinou sialovou, která je drží v buňce. Tady přijde ke slovu bílkovina N, která odstřihne kyselinu sialovou a viriony uvolní. Každá nakažená buňka může vyprodukovat několik stovek virionů, které napadnou další buňky. Virulence závisí zejména na schopnosti viru rychle se množit. Je to extrémně rychlý způsob šíření, který zcela závisí na hostitelské buňce a jehož následkem je téměř okamžitý přechod infekce na okolní buňky. Tak se virus postupně šíří do celého organismu. Nakažený organismus se tak stává zásobníkem viru a velmi účinným šiřitelem. Každý se bojí lidí, kteří kýchají, smrkají a kašlou. Všichni jsou přesvědčeni, že nemocní by měli být okamžitě posláni do karantény. Ameriku zachvátila psychóza. Nepůjdu do žádného uzavřeného prostoru a nepotřebuji jet do Mexika. Stačí, aby v letadle byl někdo, kdo smrká a všechny nakazí. Cestování, obchody, rodina. Když lidé cestují, virus cestuje také. Rychle, velmi rychle, zejména tento. Jako důkaz poslouží New York, kosmopolitní město na křižovatce světových cest. Epidemiolog Stephen Morse učí v místě, kde se objevila mexická chřipka. Tato čtvrť leží v severní části Manhattanu. Jmenuje se Washington Heights. Je to čtvrť obývaná zejména novými imigranty, lidmi, kteří přijíždějí do Spojených států poprvé. Tady se neustále mísí obyvatelé severu a jihu amerického kontinentu.
Toto je škola. Zcela normální veřejná střední, tedy základní škola. Letos byla zavřena týden v dubnu a týden v květnu kvůli chřipce. Učitelky, které pracují ve školce nedaleko odsud, se vrátily z Mexika s chřipkou. Mají své rodiny a někteří jejich manželé učí zde, nebo děti, které sem chodí jako žáci. Prostě tak různě. A jako vždy došlo k tomu, že se chřipka přenesla z jednoho člověka na druhého a rozšířila se do okolí. Ostatně městské prostředí je samo o sobě pro nákazu velmi výhodné. Všechno je tu blízko. Pro nás je to výhoda kvůli testům, studiím, ale je to také výhoda pro chřipku. Všechno je zhuštěné, namačkané. Je to spolu s Times Square nejhustěji obydlená část New Yorku. Všichni mluví se všemi. V metru dochází k tolika kontaktům, že se tam nemoci snadno šíří. Chřipka se zde při této hustotě obyvatelstva přenáší daleko rychleji než v ostatních částech města. New York se na nákazu připravoval. To ale bylo po 11. září 2001 v souvislosti s teroristickými zásilkami antraxu. Jsme schopni imunizovat celé město během 48 hodin. K tomu je třeba mobilizovat asi 50 tisíc lidí. To víme, protože jsme to testovali pro případ teroristického útoku biologickými látkami. Ale v případě masového nakažení chřipkou bychom asi potřebovali delší dobu. Nakonec se ukázalo, že virus nebyl nějak abnormálně nebezpečný. Tak proč ten děs v prvních okamžicích epidemie? Poutalo to naší pozornost, protože jsme měli zprávy o úmrtí mladých lidí v Mexiku. A to je pro nás vždycky červený prapor. Okamžitě myslíme na pandemii z roku 1918. Nejstrašnější přírodní katastrofu v dějinách. Myslíme na to vždy, když mluvíme o chřipce. Při této pandemii zahynulo 50 milionů lidí, z nichž mnozí byli mladí. Vždycky propadneme obavám, když si uvědomíme, že k tomu může znovu dojít. Nový virus se netýkal jen lidí. Obec, o které se mluví, La Gloria. Někteří místní lidé tvrdí, že prasečí chřipka vznikla zde. Úřady to dementovaly a snaží se obyvatele uklidnit. Důvodem fám jsou tyto obrovské prasečáky blízko vesnice. Nesmíme vstoupit. Mříže jsou zamčeny. Tamní zaměstnanci před námi utíkají. Nejprve se hovořilo o mexické chřipce podle místa vzniku. Pak se ale ujalo označení prasečí chřipka podle původce. V Kanadě objevili několik dní na to virus H1N1 v chovu prasat v Albertě, později v Quebecu a v Manitoubě. To v kvetoucím zemědělsko-potravinářském průmyslu vyvolalo zděšení. V provincii Quebec chováme v současnosti 8 milionů prasat. Kanada jako celek ročně vyprodukuje 30 milionů kusů. Chřipka je choroba společná mnoha druhům, takže se virus může přenášet mezi jednotlivými druhy, včetně lidí. Virus se může přenést ze zvířete na člověka, ale také naopak, z člověka na zvíře. Takže člověk a prase si mohou navzájem chřipku předávat. Tato laboratoř Montrealské univerzity se zabývá virologií zvířat. Vědci zde studují virové choroby domácích zvířat. Objevili zde případy nového viru H1N1 v několika chovech.
Původ viru, který se objevil na kanadských farmách, se obtížně určoval, protože kanadské zemědělství i průmysl zaměstnává mnoho cizinců. V případě Alberty je jasné, že to byl zaměstnanec, který podnikl cestu do Mexika. Ale odkud pocházejí případy z Quebecu a Manitoby? V Quebecu není prokázané, že šlo o přenos z člověka. Nemáme údaje o infekcích zaměstnanců nebo osob, které přišly do styku s prasaty. A v případě Manitoby nemáme vůbec žádné informace. Zkrátka pravděpodobnost přenosu z člověka na zvíře tu je značná, ale nikoli prokázaná. Z imunologického hlediska je prase geneticky velmi blízké člověku, takže je přenos možný a poměrně snadný. Když jsou lidé s prasaty promícháni, lze předpokládat, že by se virus typu H1 mohl přenést z prasete na člověka. A také to bylo několikrát prokázáno. Nový virus H1N1 je v praseti pravděpodobně složen ze stavebních částí prasečích, ptačích i lidských. Zatím není příliš nebezpečný, ale jsou obavy z jeho rekombinace s dalšími viry. Genetické části pocházející z člověka, prasete a ptáka tvoří vrcholy trojúhelníku a každý z nich plní svoji specifickou úlohu. Prase, přírodní továrna pro tvorbu virů H1N1, jej přenáší na člověka, který jej pak předává dalším lidem. Ale co ti ptáci? Albert Osterhaus je renomovaný virolog. Spolu se svým týmem pracoval zejména na mechanismu nákazy ptačí chřipky, pověstném asijském viru H5N1, kterému podlehlo 200 milionů ptáků a 300 lidí. Podle něj není žádných pochyb o původu chřipky A. Chřipka A to není žádný virus savců, ale čas od času, protože populace migrujících vodních ptáků je přirozeným hostitelem všech podtypů virů chřipky A, se přenese na savce, zejména lidi a prasata. Podíváme-li se v současnosti na virus, na ten, který byl identifikován u lidí, skládá se ze stavebních prvků různých ptačích, lidských i prasečích virů. Princip rekombinace, přesněji řečeno reassortmentu, je následující. Velké množství faktorů způsobí, že se v daný okamžik v hostiteli, například v praseti, nacházejí dva nebo i více virů. Podle klasických etap postupu nákazy uvolňují své segmenty RNA, které pronikají do jádra. Ke smíchání genetického materiálu může dojít při tvorbě nové virové částice, kdy se jednotlivé segmenty zhlukují podbuněčnou membránou a postupně se zabalují do nově vznikající a pučící virové částice. Tento proces není náhodný, přesný mechanismus však doposud neznáme. Skončí to vytvořením nového viru naprosto odlišného, který může nakazit hostitele a pak se rozšířit. Vědci se obávají, aby k reassortmentu nedošlo mezi lehce přenosným virem H1N1 a velmi nakažlivým ptačím virem H5N1, z čehož by vznikl nový velmi nakažlivý a agresivní virus. Tato pravděpodobnost je sice mizivá, ale nikoli nulová a Albert Osterhaus ji bere vážně. V jedné ruce máte H5N1 a ve druhé máte ten nový virus. Když oba smícháte, může to být velmi špatné. Nechci vytvářet katastrofický scénář, asi se to nestane, ale my v laboratoři vidíme podobnosti mezi viry v genetických technikách, v buněčných kulturách, ale také u zvířat. Na jedné straně v laboratoři zkoušíme poznat, zda lze generovat nový virus a jaké projekty nám může příroda v budoucnosti připravit. Na druhé straně studujeme, jaká je současná situace. Which has the lesion, so that's a quarter part of the lung, which we didn't really see on the gross pathology.
Kromě těchto výzkumů rekombinace genetických manipulací, které způsobují mrazení v zádech, pracuje tým Alberta Osterhause také na neustálých mutacích viru, dalším mechanismu, jak se virus pokouší uniknout imunitnímu systému člověka a množit se. Při replikaci nemusí být skopírované segmenty RNA zcela stejné jako originál. V kopii genetického materiálu dochází k chybám. Tyto anomálie stačí k vytvoření lehce odlišného viru. Přesně toto se děje s virem sezónní chřipky, který se pravidelně rok od roku mění. Stejně jako všechny viry, i málo virulentní virus H1N1 bude časem nevyhnutelně mutovat. Jak rychle, s jakou virulencí, to je otázka. Abychom byli upřímní, když analyzujeme tento virus, nenašli jsme žádnou známku virulence, jakou jsme mohli vidět u španělské chřipky nebo u ptačí chřipky. A tak si říkáme, je to dobré, jsme v klidu. Ale je třeba být opatrný. Virus může zmutovat. Nelze vyloučit, že u některých mutací se virulence zvýší až na patogenitu. Ale je složité odhadnout pravděpodobnost vzniku tohoto druhu mutace. Zkrátka je to přibližně stejně nebezpečný virus jako u sezónní chřipky, u kterého je vysoká šance, že takovým i zůstane. Naštěstí, protože jeho náhlý výskyt překvapil mnoho lidí. Nelze však vyloučit, že i předcházející pandémie byly uvozeny takovouto lehkou epizodou. Na základě shromážděných informací a na doporučení expertů jsem rozhodla zvýšit stupeň rizika pandemie chřipky ze 4. na 5. V boji proti epidemiím hraje hlavní roli Světová zdravotnická organizace. Opírá se o síť laboratoří odhalujících vznikající viry. V březnu 2009 získala ze Severní Ameriky informace o neidentifikovaných chřipkových onemocněních a v dubnu pak mexické a kanadské potvrzení nového viru. To je náš řídící sál, kde každé ráno diskutujeme o epidemiích. V krizové době je obsazen celých 24 hodin denně. Projednáváme různé druhy epidemií, hemoragické horečky, cholery, meningitidy, žluté zimnice a pandemie H1N1. Kvůli H1N1 jsme tento sál otevřeli ve 3 hodiny ráno a zorganizovali jsme telekonferenci s Mexikem, abychom se dověděli, jaká je situace, a pak videokonferenci s regionálním úřadem ve Washingtonu, abychom měli více informací o situaci v Americe. A pak se v tomto sále zorganizoval život tak, že každý měl svoji funkci a místo a fungovalo to takto několik týdnů 24 hodin denně. Získávali jsme informace, zpracovávali je a rozesílali. Celá strategie WHO vycházela ze skutečnosti, že se zároveň vyskytoval ptačí virus podobný asijskému H5N1. Virus má vysokou smrtnost. 60% nakažených lidí umírá. Vyhlásili jsme stupeň pandemického rizika pro tento virus, který se tolik nepřenáší, ale za to zabíjí hodně lidí. Fáze WHO vycházely ze zásady, že se každý nový virus podaří rychle identifikovat a případně pak potlačit. Virus H1N1 velmi odlišný od H5N1, ale celý svět překvapil. Když jsme jej identifikovali, rozšířil se už na mnoha místech v Mexiku a ve Spojených státech. Už za 9 týdnů byly zasaženy všechny oblasti WHO epidemiemi různého rozsahu. Virus už byl všude.
Fáze 6, která označuje světovou pandemii, byla vyhlášena 11. června 2009. Počínaje květnem WHO s pomocí členských států a soukromých sdružení plnila svoji roli a dodávala do chudých zemí diagnostické soupravy, antivirotika, informační letáky a ochranné prostředky. Některé země, a to nikoli ty nejbohatší, museli v důsledku náhlého nástupu pandemie provést nákladná opatření pro ochranu veřejného zdraví. Některé země mají lepší schopnost bránit své zájmy a jiné jsou bez peněz. Hodně se věří na uplatnění konceptu mezinárodní solidarity. Vždyť tahle nemoc nakonec zasáhne celý svět, takže se to týká všech. Týká se to skoro všech. Na mapách ukazujících šíření nákazy zůstávají některé oblasti bílé. Pro tentokrát se rovníková Afrika zdá být ušetřena. Přesto i tam viry jsou, zejména viry sezónní chřipky. H1N1 je velmi rozšířen na jižní polokouli. Objevil se i na severu, ale zdá se, že se vyhnul Africe. Avšak sezónní chřipka tam je. Sezónní chřipky se vyskytují podle ročních období, v období sucha a v krátkém období dešťů. V rovníkové Africe by mohl virus H1N1 najít dobrou společnost. Velká biodiverzita fauny přináší širokou paletu virů od nejneškodnějších po nejvirulentnější. Jak člověk proniká do neprobádaných míst, vystavuje se možnostem, které nezná. Nebezpečné jsou zejména viry přenášené konzumací volně žijících zvířat. Mezinárodní středisko lékařského výzkumu ve Franceville má díky svým dobře vybaveným laboratořím v odhalování nových virů velké šance. Tým vedený Ericem Leroyem sledoval virus Ebola. Tento pro člověka jeden z nejnebezpečnějších virů má až 90% mortalitu, ale je naštěstí málo nakažlivý. Týmu se podařilo odhalit přírodní zásobárnu tohoto viru. Jsou to netopíři. Studie představují obrovské biologické riziko a jsou prováděny za velmi přísných podmínek. Středisko vede virolog Jean-Paul González, který nás provedl neobvyklou sbírkou. Vytvořili jsme zde středisko biologických zdrojů a dnes máme více než 200 000 vzorků, které uchováváme v teplotách od 4 stupňů až do minus 180 stupňů Celsia. Tady například máme materiál pro výzkum viru Ebola. Tady jsou orgány netopíru, přírodních zdrojů viru. Na jeden vzorek je několik zkumavek. Tady máme velkou sbírku biologických zdrojů, zejména séra, krev, lidské i zvířecí orgány, které nám slouží ke zkoumání virů. S některými vzorky se musí zacházet opatrně, protože jsou nakaženy viry. Ale jsou tu také vzorky nenakažené, ve kterých hledáme protilátky proti virům. Máte tu také virus H1N1? Mezi vzorky jsou viry, ale není tu ani jediný virus H1N1. 280 tisíc vzorků v našich mrazničkách bez jediného H1N1. To nám však samozřejmě nebrání mít kapacitu a kompetence znalecky posoudit výskyt tohoto viru, kdyby sem dorazil. Nyní jsou to 2 měsíce, co byl objeven první případ infekce virem H1N1. Středisko je referenční laboratoří pro Světovou zdravotnickou organizaci a je členem kontrolní sítě H1N1. Před několika měsíci dostalo vzorky z Gabunu, které pocházely od podezřelých případů objevených zdravotními službami. Pouze jeden byl
pozitivní. Tento vzorek byl pozitivní. Je to vzorek od pacienta, který nedávno cestoval. Byl na ostrovech Mauritius, Reunion, v Jižní Africe a v Libreville, kde pocítil zvláštní symptomy a nechal se hospitalizovat v místní nemocnici. Je to jediný případ, který byl navíc identifikován jako dovezený a osamocený, a to 3 měsíce po začátku pandemie. Potvrzuje to bílé oblasti na mapě WHO? Pokud jsou na mapě bílá místa, může jít o země, které nemají prostředky, a to i přes značnou iniciativu WHO, zadarmo vybavit po celém světě laboratoře přístroji na diagnostiku H1N1. Může to být toto, ale může to být také skutečnost, že tam H1N1 není. Je zde v Africe několik zemí, které si velmi dávají pozor, které mají přístroje, nemají starosti s diagnostikou a je tam velmi málo registrovaných případů. A i to jsou většinou případy dovezené. Buď tento nový virus nemá rád vedro, nebo se jim Afrika nezabývá, protože musí potírat jiné viry. Malou Chloe pouze bolilo v krku a měla trochu horečku. Až do doby její hospitalizace zde nebyl virus H1N1 nalezen. Zemřela za necelých 24 hodin. Všichni máme strach, jsme šokováni. Většina lidí, kteří zemřeli na chřipku typu A způsobenou virem H1N1, byla oslabená nějakou jinou zdravotní potíží. Otázka je, co způsobilo případy úmrtí mladých a jinak zdravých lidí. Podívej, co to dělá. Jedná se o buněčnou kulturu, kterou jsme před několika dny infikovali virem. Sledujeme na ní odpověď imunitního systému. Pokud náš imunitní systém funguje normálně, infekci zdolá. Jakmile virus pronikne do hostitelské buňky, jsou jeho části vytlačeny na povrch buňky. Prozrazují, že je buňka nakažena. Imunitní systém zapojí lymfocyty, které jsou schopné částice viru rozpoznat. Lymfocyty T4. Ty produkují cytokiny, stimuly, které spustí produkci protilátek v dalších lymfocytech, lymfocytech B. Tyto protilátky zničí další viry dříve, než se jim podaří vniknout do nějaké buňky. Ty samé stimuly aktivují také lymfocyty T8, kterým se říká zabijáci. A ti zničí napadenou buňku. Tento arzenál infekci zastaví. Pokud jsme se s tímto virem setkali někdy v minulosti, imunitní systém jej velmi rychle odstraní. Pokud ale jde o nový podtyp viru H1N1, nemá ho imunitní systém v paměti, protože se s ním nikdy nesetkal. Proto není schopen původce zastavit. Abychom získali následnou imunitní paměť a byli schopni virus odstranit, musíme napřed prodělat infekci, která může být více či méně závažná. Následky infekce nejsou pro všechny nakažené osoby stejné. Většinou je virus celkem neškodný, ale pro některé jedince je mnohem nebezpečnější. Všichni máme genetické faktory určující vnímavost k infekci a obrany schopnost. Nechováme se proto vůči infekcím stejně. Tyto faktory ovlivňují imunitu. Někteří lidé mají lymfocyty produkující velké množství látek zprostředkujících účinnou odpověď na virovou nákazu. Její původce pak bude u těchto lidí odstraněn rychleji než u jiných lidí, kteří jsou sice zdraví, ale produkují těchto látek méně. Nejsme stejní.
Pandemie H1N1 klade jasnou otázku týkající se rozdílných odpovědí jednotlivých imunitních systémů. Přinutila Pasteurův ústav zahájit studie, které pomohou bojovat proti budoucím epidemiím. Víme, že organismy oslabené chronickými nemocemi, nedostatkem imunity či třeba cukrovkou, nebudou na tento virus dobře reagovat a hrozí u nich riziko plicních komplikací. Setkali jsme se s tím v posledních měsících a někdy to vedlo až k úmrtí. Co však teď nevíme, je, proč někteří lidé prodělají chřipku asymptomaticky, to znamená bezpříznakově, možná budou mít trošku rýmu, zatímco u jiných dochází při nákaze stejným virem k velmi závažnému průběhu choroby. Máme v plánu provést studie s cílem stanovit faktory spojené s virulencí. Studie skupin osob, které budou nakaženy tímto virem, nám snad umožní na tuto otázku odpovědět. Hlavním cílem je pochopit mechanismus imunity a chování viru, ať jde o jakýkoliv virus. Proto se výzkumy zajímají o živočišné druhy, které mají v krvi viry nebezpečné pro člověka a přitom na ně tyto viry nepůsobí. Ve Franceville zkoumají HIV za pomoci kolonie 200 mandrilů. Žijí napůl svobodně a jsou přirozeně nakaženi opičím SIV. Zkoumá se, proč jsou všichni zdravými nosiči, to jest bez symptomů, bez nemocí a jakým způsobem se virus přenáší. Veterinářka Bettina Salé se stará o jejich zdraví a provádí pravidelné odběry vzorků krve, které pak analyzují virologové. Dnes kontroluje stav léčení nohy jednoho mandrila. Tahle zvířata jsou nositeli přirozeného retroviru SRV, dále STLV a SIV. SIV odpovídá HIV, H jako homo, člověk, a S jako opice. Na rozdíl od člověka, opice žijí s virem SIV už dlouho a nespůsobuje jim žádnou nemoc. Ale u člověka tomu tak není. Když si jej napíchneme, riskujeme, že onemocníme. Snažíme se porozumět, jak se všechny tyhle viry u opic přirozeně vyvíjejí, jak si je předávají. Je tu celý tým virologů, kteří se snaží pochopit, proč jsou opice vůči viru SIV odolné. Tenhle vztah je velmi složité pochopit. Jsou to velice jemné mechanismy. Tyto opice jsou příkladem přirozené obrany, která vznikla vzájemným vývojem s viry. Ale získal organismus opic nad viry převahu nebo viry časem sami zeslábly? Odpověď není jednoduchá. Už máme stopy, že je to komplexnější, než jsme si představovali. Nejprve jsme si mysleli, že se mandrily staly přirozeně odolnými a virus je normální. Ale pak jsme zjistili, že mandrily jsou sice odolnější, ale i virus se stal méně patogenním. V našem evolučním souboji s virem chřipky se musíme ještě mnohému naučit. Tím spíše, že v těchto místech se silnou biodiverzitou se mohou vyskytnout další pro člověka nebezpečné viry. Hongkongští úředníci zavřeli 300 hostů na týden v jejich hotelu. Důvodem byl 25-letý Mexičan nakažený prasečí chřipkou, který zde několik hodin pobýval. Uvalení karantény, uzavření škol, hromadné objednávky vakcín, poplašné diskuze. Toto vše kvůli chřipce, která je vcelku neškodná. Mnozí lidé začali odsuzovat přehnané reakce vlád. V Montrealu řídí profesor ekonomie Michel Šosudovský středisko výzkumu globalizace. Podle něj toto všechno umožňuje zamlžit jinou realitu. Účelem divadla kolem viru H1N1, chřipky, jejíž symptomy jsou konec konců poměrně lehké, je vytvořit krizi, která není opravdovým ohrožením občanů.
ale která má upoutat pozornost veřejnosti k něčemu, co není skutečné. To vládám pomůže zakrýt, že žijeme ve velmi vážné ekonomické a sociální krizi. H1N1 je nástrojem zakrytí jiné závažnější krize? To je lákavá myšlenka. Podle Stefana Morseho je však hlavním důvodem stálá konfrontace vlád s rozdílnými extrémy. Vláda se zalekla, že znovu nastoupila pandemie z roku 1918. Nemyslím si, že by to byl nějaký komplot, ale spíše strach. Na jedné straně nás pronásleduje strach z pandemie z roku 1918, která by se mohla vrátit a zabít mnoho lidí, zejména mladých a zdravých. A na druhé straně je nám chřipka důvěrně známa. Avšak chřipka není dosud ani zdaleka dostatečně prostudovaná. Vakcína není dokonale promyšlena v souladu s moderními technologiemi, které máme k dispozici, protože jsme na chřipku zvyklí a máme tendenci ji podceňovat. Lidský rozum váhá mezi strachem a obeznámeností s chřipkou. Antoine Flaol se přiklání spíše k opatrnosti. Vlády moc dobře vědí, že trošku katastrofismu neškodí. Pokud se nic nestane, nebude nikomu vyčítána přílišná ostražitost. Kdyby se ale něco stalo, to by bylo jiné. Takže je tu tendence spíš vše zveličit a říct, upozornili jsme lidi a přijali opatření, aby obyvatelstvo trpělo co nejméně. Je jasné, že historky o ohrožení planety jsou příležitostí k rozšíření mnoha mýtů a řečí. Tak tomu bylo v roce 1918, tak tomu bylo ve středověku vždy, když se vyskytl mor. Nemyslím si, že skutečnost, že se nacházíme v moderní době, umlčí naši potřebu hledat příčiny, obětní beránky, hledat viníky a komploty. Takovéto teorie se objevují vždy, když je lidstvo zasaženo nějakou velkou pandemií. V tomto městě se vyrábí 20% generických léků na světě. V této společnosti se od roku 2005 vyrábí molekula, která je schopná bojovat s H1N1. Tuto linku zde vybudovali pouze kvůli Tamiflu, tady nazývanému Fluvir. Celá jede na plný výkon, vždyť se tady vyrobí 3/8 světové produkce. Zbraně pro boj s chřipkou. Masky a hygienické prostředky se vyrábějí ve velkém množství. Avšak léky, antivirotika, mají výsadní postavení. Jak vlastně fungují? Antivirotika působí v oblasti uvolňování virionů nakaženou buňkou. Když se viriony uvolní a znovu se objeví na povrchu nakažené buňky, jsou jakoby přilepeny na povrch buňky kyselinou sialovou. Antivirotika toto uchycení zachovají a drží viriony na povrchu buňky, takže se virus z nakažené buňky nešíří. Nemůže se uvolnit, takže nemůže nakazit okolní buňky. Je tato aktivita, která nevede k potlačení infekce, opravdu účinná? Antivirotika jsou účinná pouze částečně. Víme, že je třeba je nasadit velmi rychle, tak do 2 až do 3 dnů po nakažení, aby se doba onemocnění zkrátila, protože antivirotika zabraňují šíření, to znamená, že snižují virové zatížení nakaženého hostitele. S pomocí imunitního systému je možné, že chřipka bude mít kratší průběh. Vlády si udělaly značné zásoby antivirotik. Mnoho lidí se ptá, zda to bylo potřebné v takovém množství. Jiní říkají, že to byl skvělý dárek farmaceutickým firmám. Dnes máme velké zásoby Tamiflu, které byly vytvořeny na základě doporučení WHO. Považovala je WHO za obecně prospěšný prostředek? Já si to nemyslím. Ano, Tamiflu a Relenza jsou skutečně jediná dvě antivirotika, která prokázala účinnost při klinických zkouškách zveřejněných v nezávislých vysoce kvalitních časopisech.
Jejich účinnost je nesporná a nepopiratelná, ale nejsou to žádné zázračné léky. Čínská skupina Sinovac získala povolení uvést na trh očkovací vakcínu, která bude oficiálně první čínskou vakcínou proti chřipce typu A, způsobované virem H1N1. K obecnému překvapení je Čína první zemí na světě, která zahájila očkovací kampaň. Ostatní budou následovat a upřednostňovat zdravotnický personál a rizikové osoby. Připomeňme si princip očkování. Vakcíny jsou většinou buď mrtvé viry, nebo bílkoviny, které se získávají z viru. V případě chřipky A spočívá vakcína v naočkování částí mrtvých virů, které byly vypěstovány a namnoženy v laboratoři. Lymfocyty jsou vetřelcem zalarmovány a naučí se ho rozpoznat. Když později nějaký živý virus nakazí očkovanou osobu, lymfocyty, které jej mají v paměti, ho i hned zničí. Zničit virus virem, špatné špatným, tato zásada zavedená Pasteurem se ukázala jako účinná u více virových onemocnění. Dnes je ale často u některých onemocnění, včetně chřipky A, napadána. Útoky se většinou opírají o americký případ z roku 1976. V roce 1976 byla smutně proslulá chřipka, která začala ve vojenském táboře, způsobena také virem H1N1. Příběh začal zde. Když jsem v úterý 3. února přišel nemocný voják Louis. Voják nastoupil do pevnosti Fort Dick a nakazil asi 200 osob. Zodpovědné orgány se samozřejmě obávaly opakování roku 1918. Chtěli proto velmi rychle vyrobit vakcínu a naočkovat veškerou populaci Spojených států. Poprvé v dějinách lidstva máme včas vakcínu, abychom chránili každého občana. Na neštěstí, pokud to tak lze říci, se epidemie nerozšířila. Vakcíny byly vyrobeny, 43 milionů lidí ve Spojených státech bylo naočkováno a objevily se případy vedlejších účinků, které napáchaly škody, jaké by chřipka nikdy napáchat nemohla. A lidé byli samozřejmě těmito vedlejšími účinky velmi pobouřeni. A protože se epidemie neobjevila, byly o to víc nepřijatelné. Mezi těmito vedlejšími účinky se objevilo několik případů Guillain-Barrého nervové choroby, která je velmi závažná a která byla zřejmě odstartována očkováním. Ale ať už to posuzujeme jakkoliv, mohla vláda Geralda Forda nedělat nic? Myslím si, že pro ty, kteří tehdy museli rozhodovat, to byla ošklivá zkušenost. Jak měli rozhodnout? Jaká je ta správná odpověď? Gerald Ford byl poražen Jimmy Carterem. Nikdo neví, zda v tom tato aféra sehrála nějakou roli, ale obyvatelstvo poprvé odhalilo, že očkování není zcela neškodné. Riziko očkování není nikdy nulové. Existuje. Je minimální, ale existuje. U některých osob se mohou objevit vedlejší účinky, počínaje slabou horečkou, až po odstartování chronické nemoci, která může být velmi vážná. Avšak tohle riziko je ve srovnání s výhodami očkování minimální. Víme, že jsme díky očkování vymítili z planety Neštovice. Daří se nám snížit, pokud ne zcela vymítit, dětskou obrnu, která je velmi závažnou a poškozující chorobou. Doufáme, že očkování bude mít dopad i na jiné závažné choroby, které ohrožují obyvatele zejména rozvojových zemí. Rozhodujeme-li se sami, zda se nechat naočkovat, závisí posouzení výhod či rizik na nás samotných.
Obyvatelstvo to často vnímá velmi rozumně. Když jde o velmi závažnou chorobu, není o čem diskutovat. Tady však stojíme proti něčemu, co je velmi komplikované, protože nemoc je obvykle celkem neškodná. Myslím si, že velkým poučením z této pandemie je, i když si ho nemusíme vzít už dnes, že se musíme naučit čelit problémům, které hrozí jednou rozvrátit náš zdravotní systém a celou společnost, ale které jsou obvykle celkem neškodné. V 99% případů vše proběhne dobře a já nemám chuť se nechat očkovat vakcínou, u které je individuální riziko, když mám velkou šanci, že nemoc proběhne celkem lehce. Tři pandemie ve 20. století a už další v 21. století. To, jak se zachovají viry v neustálém souboji s naším imunitním systémem, je stále nepředvídatelné. V současnosti je velmi snadno přenosná chřipka H1N1 většinou neškodná. Pravděpodobnost rekombinace, reasortementu a mutace s jinými viry chřipky typu A je nepatrná. Ale dříve nebo později nás příroda překvapí viry, které jsme dosud nepotkali. To před nás staví otázku, jak jsme připraveni na nevyhnutelné. Musíme lépe pochopit, jak chránit lidi. Možná, že bychom měli více očkovat, já nevím. Musíme na tom ještě pracovat. Zbývá ještě neuvěřitelné množství věcí, které se musíme naučit. Také proto by nám studie určitého společenství lidí měla ukázat, jak se chřipka chová, jak se přenáší a jak ji můžeme zastavit. Pandemie se vrátí. V průběhu 21. století nastanou tak tři. Populace vzroste ze 6 na 9 miliard lidí a riziko, že se tenhle jev opět objeví, dokonce častěji, je velké. Spolupracovali. Dramaturgie Magdalena Hort. Překlad Zuzana Weinkartová. Zvuk Miloš Paleček. Produkce Alena Vildová a Václav Marisko. V českém znění Alfred Strejček, Michal Gujáš, Hana Frejková a René Vápeník. Režie Tomáš Jančařík. České znění pro první zpravodajskou AS vyrobilo ADV Studio v roce 2010.